Takže já vás všechny zdravím u svého dalšího videa. Dneska tady máme test všech 2gramových petard od e-shopu Pyro SR. Já mám 2gramové petardy hodně rád, protože nejsou nějak extra drahé a střílí už celkem slušně. Dneska se podíváme na to, jaký je mezi těma všema petardama rozdíl. Začneme tady od petard za 7,5 koruny a skončíme na petardách za 45 korun. Tady Titan Blitzcrackling 5 je takový bonus na konec videa, na to si určitě počkejte. Ale ještě předtím, než půjdeme na odpal, tak bych vám chtěl doporučit e-shop Pyro SR. Pokud nevíte, kde nakupovat pyrotechniku, tak vám doporučím právě tento e-shop. Mají obrovský výběr, rychlé dodání a dováží i na Slovensko. Odkaz máte v popisku, určitě mrkněte. A my už jdeme postupně na odpal. Jako první si odpalíme petardu Powerful Bulldog, která je momentálně v akci na e-shopu Pyro SR za 150 korun, 20 kusů. To znamená, jedna petarda vás vyjde na 7,5 koruny. Zpracování je kvalitní, plastové ucpávky, kvalitní knot. Tak petardu Powerful Bulldog tady mám už připravenou a ještě předtím, než si odpálíme, tak abych uvedl na pravou míru. Je možné, že nějaké petardy se ještě doskladní, že nějaké přibydou, takže je dost možné, že jich bude daleko víc, ale je to test všech 2gramových petard z e-shopu Pyro SR, které jsou momentálně skladem. Tak to jsem chtěl jen tak říct, abych zamezil nějakým zbytečným komentářům. No a teďka už jdeme na odpal. No, tady na tomto místě je ta akustika taková trošku jiná než v lese, nebo někde, kde se to ozývá, ale myslím si, že celkem slušná šupa na tu cenu, takže za mě úplně super petardy. Jako další tady máme petardu Zvonbum La Bomba, vlastně úplně to samé, stejná cena, stejné zpracování. Já si myslím, že to je úplně stejná petarda, takže si ji tady připravíme a jdeme si ji zapálit. Trošku silnější se mi zdala, nevím jak vám, mně se zdala trošičku silnější. Takže Zvonbum La Bomba asi možná trošičku lepší, jak ty Powerful Bulldogy, jdeme dál. Jako další tady máme už trošku dražší petardy, Zvonbum Pollen Baller, ty už stojí 170 korun. Jinak zpracování je stejné, kvalitně udělané petardy, plastovou ucpávku tady máme. Možná je to úplně to samé, akorát je to trošku delší, můžete vidět, že ta ucpávka je trošku hlouběji než u těch předchozích. Takže uvidíme, jestli tam je nějaký rozdíl a jdeme si zapálit. Trošičku slabší se mi zdala, nevím jak to bude na tom videu vypadat nebo znít, ale mě se zdala slabší trošičku, takže myslím si, že tady se úplně nevyplatí si připlácet a radši bych si koupil Zvonbum La Bomba nebo Powerful Bulldog. Jako další tady máme opět petardy Bulldog, tentokrát ale od značky Enigma a ne od Triplexu, stojí 170 korun, stejně jako La Bomby, tak uvidíme, jestli tam je nějaký rozdíl, můžete vidět úplně stejné zpracování, takže mně se to zdá prostě všechno stejné ty 2gramové petardy. Tak uvidíme. Takže Bulldog od Enigmy. To bylo tak na stejno, já netuším, tady fakt je celkem na nic akustika. Moc se to tady neozývá, máme tady prostě velké pole, takže nedokážu to nějak porovnat, ale jako nějaký zásadní rozdíl mezi těma petardama není a je to všechno víceméně stejné nebo podobné. Dále tu máme petardy Killer Bulldog, tyhle už jsou opět od Triplexu, jak vidíte. Taky 2 gramy, vlastně všechny petardy mají 2 gramy, to ani nemusím říkat. Opět stejné zpracování, plastové ucpávky, kvalitní knot, tyhle už stojí 170 korun, na rozdíl od Powerful Bulldogu, které stojí 150, ale jako vypadá to úplně stejně, takže nevím, jestli tam nějaký rozdíl bude, jdem si ji zapálit a uvidíme. Byla silnější, to myslím půjde poznat i z toho videa. Ta byla zatím dneska nejsilnější, se mi zdá, takže tady si myslím, že se oplatí trošičku těch pár korun připlatit. Dále tu máme petardy Shark PS2, tady už je ten cenový rozdíl velký. Tyhle petardy stojí 300 korun, 20 kusů, takže jedna petarda stojí 15 korun. To už je fakt velký rozdíl na to, že vypadá úplně stejně a má taky 2 gramy, takže nevím, jsem zvědavý, jestli to bude silnější. Mělo by to být od značky Funke, ale díky kanálu Pyro Sokol jsem zjistil, že tu vlastně Funke nikde není uvedeno, takže kdo ví, od jaké značky to je. Vyrábí to, myslím, Enigma. Ano, vyrábí to Enigma, takže mělo by to být stejné jako všechny předchozí, protože všechny ty petardy se vyrábí ve stejné firmě. Tak jdeme na petardu Shark PS2. O, krásné kolečko tu máme, ty kokos, to se hustě povedlo. No, lidi, všechno je to hodně podobné, tady si myslím, že se vůbec nevyplatí si připlacet. Tyhle petardy jsou hodně drahé
a myslím si, že teď ceně to úplně neodpovídá, takže bych koupil určitě nějaké levnější. Dále petarda Zombum El Titanio. Tyhle stojí sice 180 korun, ale je v balení jenom 10 kusů, takže jedna petarda vyjde na 18 korun. Já už si myslím, že ani není třeba říkat, jaké to má zpracování, protože všechny ty petardy jsou prostě stejné. Jsou o 3 koruny dražší, jak ty Shark PS2 na jeden kus, když to tak vezmeme, takže uvidíme. Co jsme si testovali v testu všech Zombum petard, tak tyhle jsou o něco silnější, jak ty ostatní, takže jdem na to, uvidíme. Jo, jsou dost silnější, ale opět 18 korun na kus a Killer Bulldog nebo Zombum La Bomba máte za 7,5 koruny na kus, to je fakt velký rozdíl a v té ráně ten velký rozdíl až tak není, jo, je to silnější, ale na to, že to má víc jak dvojnásobnou cenu, tak nevím, asi bych koupil ty levnější. Petarda Crazy Robots od Triplexu, vlastně úplně stejná jako Zombum El Titanio, tyhle jsou něco dražší, stojí 200 korun, v balení je 10 kusů, takže jedna petarda za 20 korun. Já nevím, jestli tam bude nějaký rozdíl, myslím si, že to bude úplně to samé, protože to vypadá úplně stejně, akorát je to v jiném obalu, tak nám nezbývá nic jiného, než si ji zapálit a zjistit to. Bylo na stejno, možná trošičku slabší, takže nevím, my jdeme dál. Poslední 2-gramová petarda, Zombum Big Boy, v balení jsou 4 kusy a stojí 180 korun. Tady je ten rozdíl největší, 45 korun za jednu petardu, což je hodně, na to, že má pouze 2 gramy, ale podle toho, jak střílí, co jsme si zkoušeli v testu všech zombumek, tak si myslím, že tam je něco navíc, protože to střílí daleko víc, než prostě, kdyby to mělo 2 gramy, takže si to jdeme ukázat, jdem na to. No jako tady ten rozdíl fakt až tak nepoznáte na tomhle místě, tady se to moc neozývá, ale věřte mi, že jak jsem to odpaloval v lese, tak ten rozdíl tam šel poznat, ale opět prostě radši bych koupil ty levnější, protože v té ráně je sice malinký rozdíl, ale v té ceně je obrovský rozdíl, takže radši bych koupil levnější a ušetřil. Na závěr tady máme takový bonus, petardu Titan Blitz 5 Crackling od značky Funke, má 7 gramů slože, což je extrém a hodně lidí nadává, že jsou extrémně předražené. Lidi, já jsem projel celý internet, nikde je neseženete levněji, stojí 1250 korun, v balení máte 20 kusů, takže jedna petarda vyjde na 62,5 koruny. Já vím, je to hodně, ale tyhle petardy se prostě nevyrábí, nikdy už nebudou a až se doprodají, tak prostě je už nikde neseženete, takže není se čemu divit, že prostě mají tak nastřelenou cenu. A jako jsou tady ještě petardy Zombum Zombie Attack 5 gramů, Achtung 5 gramů, Black Death a podobně, Megatron, ale ty stojí 400 korun, jsou sice levnější, ale v balení máte pouze 4 kusy, takže vyjdou 100 korun na kus, což je velký rozdíl. Tyhle jsou prostě nejlevnější z těch silných petard, i když se to prostě nezdá, takže jdem si to zapálit a uvidíme. Před výbuchem Crackling a titanová exploze. Masakr, totální rozdíl. A tady můžete vidět třeba Zombum Big Boy stojí 45 korun na kus, tohle stojí 62,5, což takový rozdíl není. A v té síle je fakt obrovský rozdíl, takže bych rozhodně doporučil právě tyto. Jsou to jedny z mých nejoblíbenějších petard, protože před výbuchem máte prostě efekt a ještě k tomu to udělá titanovou explozi, prostě paráda. Takže jo, to bude všechno z dnešního videa, já doufám, že se vám líbilo. Určitě nakupujte na e-shopu Pyro.sr, nezapomeňte dát like, nezapomeňte si přihlásit odběr, jestli ho ještě nemáte. Já se s váma loučím, mějte se fajn a čau.